Může střelec dvou branek zhodnotit dnešní utkání? Tak můžu určitě. Určitě jsme chtěli to uhrát v klidu, ale zbytečně jsme si zkomplikovali, jsme dali vlastní gól a jsme si to zkomplikovali a zaplať pánbůh, že jsme vyhráli aspoň 2-1. Láďo, jak tobě se hrají tady tyto různý kola poháru ČMFS? Tak pro mě je to pomalu velká možnost se k trenéra přesvědčit, abych se mohl dostat do základní sestavy nebo aspoň abych nastoupil v ligových zápasech a ukázal mu, že umí hrát fotbal. Já jsem spíš myslela i pod, ohledně té atmosféry, že je to asi něco jiného než ligové utkání, že je to takové víc domácnější, ta atmosféra je tady úplně jiná. Tak atmosféra byla dobrá, škoda, že tam potom slavíšící fanouci házeli dýmovnice, ale i tak to mělo skvělou atmosféru. Děkujeme moc. Jakube, jak by si zhodnotil utkání z pohledu brankáře? No tak bylo to určitě hodně těžké utkání, protože věděli jsme, že to tady nebude jednoduchý. Chtěli jsme hlavně v prvním poločase už rozhodnout o dalším průběhu a bohužel jsme neproměnili hodně šancí, dali jsme pouze jeden gól. V kabině jsme si řekli, že to chce přidat ještě další, aby byl klid. To se povedlo, ale ještě jsme měli přidat asi víc branek, aby to bylo v klidu a zápas se v klidu dohrál, takhle to ještě bylo trochu drama. Překvapila tě hlavička Martina Latky? No, tak nebudu tvrdit, že ne, protože jsem to nečekal, že to takhle dopadne. Ten balón směřoval mimo bránu, ale prostě to je fotbal, to se někdy stane. Stane se to i v jiných zápasech, takže to patří k fotbalu. Nakonec vítězství, takže předpokládám, že jste mu nějak moc nevyčinili. Ne, tak to se prostě stane, to je fotbal a postoupili jsme úkoly splněné, takže budeme koukat dopředu na nedělní zápas Olomoucí a tam musíme potvrdit další 3 body. Děkuju moc.